Tak já jsem tady s Kirillem a my jsme se rozhodli konc ostříhat v barbershopu, protože upřímně já jsem tam nikdy nebyl a Kirill potřebuje kvalitně ošmikat a hledali jsme nějaký moderní barbershop, kde... Vlastně, který mi doporučil můj kamarád, jmenuje se to Diamond Cut. Pojďte se tady za nás, je to přímo u stanice metra Bořislavka. A my se necháme překvapit, zadali jsme se dobře a pojďte se na výsledek, už jsem fakt dlouho nebyl, pojďte se na to hnízdo na hlavě, kámo. Hledali jsme vlastně něco moderního a ne ty barbershopy, které jsou oldschool. Většinou jsou fakt oldschool, střílej tam kšandek, ale my chceme moderní, protože mně se to líbí, kámo. A vy si vzíte záběry, pojďte, kámo. S Kirillem, co říkáš, ty jo? Ukaž, kámo. Ukaž, ještě jednou se otoč na kameru. Ty kráso. Kámo, super. My jsme vlastně byli v barbu poprvý a ty vado, různý, kámo, ten boheň tu, jak tam švihal, jakoby. Jsem z toho nadšený. To je určitě za mě super, tady se pojádáte, kámo, na to čáru. Poprvý čára. Když se na to, kámo, ten hologram, nebo jak to říkal, tyhle, tak záru. No jestli byste, vy se chtěli ostříhat, nebo vy se chtěli do toho stejného barbershopu, že jo? Tak se pěte do popisu, tam máte stránky, Facebook a všechno. OK, my se konci dáme domů, takže se uvidíme za chvilku. Jo, vlastně počkej, ještě poděkování. Ještě jednou dík moc teda. Já ti byla ruku, ale já jsem takový skripl, takže Kirill za mě. Ještě jednou díky moc Tomášovi. Taky. Za ten naše pešnej sestřik. Super. A zrovna to vyšlo dobře, dneska vlastně ještě budeme natáčet v té garáži, jak budeme krájet tím nožem různý věci. Věci. Takže se to hodí. Takže zatím. Tak jo, z začátku jste mohli dělat záběry z barbru, jak jsme se byli ostříhat s Kirillem a teď už tady jsem s klukama, vlastně přeskočili jsme asi měsíc v čase. Musel jsem to nějak napojit a vlastně rozhodli jsme se, mohli jste si přečíst názvu, co máme na plánu. Davide, když to vysvětli trochu. Jdeme prozkoumávat opuštěnou teplárnu. A je tady s náma Skut? Co mu je? Skut. Takže teďka uvidíte tady obrázek, je to opuštěná teplárna, jak jsem říkal, a je z roku 1961, poslední, ty vole, to bude old school jak bláze. To možná a počkej, nejhorší věc na tom je, kolik je hodin? No, ty vole, počkej, já to řeknu. Ráno, půl jedný ráno. To víc než půl jedný ráno, už jsou dvě ráno, co? Že? Co? Kámo, to je pičovina. Ochud. Co máš za fotku? Jo, to je kámo Klaus. No to je prostě... kámoš. Prostě jsou dvě ráno a... Abych to uvedl na pravou míru, jak si myslíte, že jsme přijeli sem na tu benzínku, nebo je to někde u Veleslavína? Ne, taxíkem ani pěšky jsme nepřijeli, ani na pennyboard jako David. Přijeli jsme přesně tak na motorce, pojďte se, máme minus, nevím kolik stupňů venku, minus 5. Nikdo nejezdí na mrzlý ulice. A mě napadlo nic lepšího, prostě než vzít motorku a projet jí, kámo. Protože přece jenom se říká, že se nemá nechat dlouho stát v garáži a... Zatím jsme se nerozsekali, máme štěstí s Rýskutem. Vzali jsme tady kolem Motola, kdyby se náhodou něco přihodilo, ale přežili jsme. Naspátek uvidíme. Naspátek uvidíme si pojedeme taxíkem, samozřejmě záleží, co se stane v tom videu. Že nás napadne feťák, to video bude mít na 10 minut, jdeme taxíkem. A když David spadne do nějakého kanálu, tak jedeme zpátky na motorce, protože to nebude mít tolik sledovanosti. OK, lidi, my se uvidíme přímo u té továrny a držte nám palce, ať potkáme minimálně nějakého feťáka, ať můžeme jít zpátky taxíkem. Tak jo, jsme na místě, našli jsme to, pojďte se za mnou, je tam obrovská brána a údajně to je vstupní. Možná půjdeme dovnitř, co myslíte, kluci? Tak jo, David se jde natáčet timelapse. Timelapse nevím čeho. Ale uvidíme, za chvilku budeme muset vytáhnout to velký světlo, to už znáte z našich dvou jiných prozkoumávaček. My jsme tam svítili těma 7200 lumenů na ty sousedy, který pak následně zavolali policii. OK, pozor, objekt střežen psy. Tady je něco o tom, že tam bydlejí nějaký bývalý feťáci a pokud se neodstěhou, tak jejich feťácký jehly prostě budou na ulici. Čemu mě se nikdo neodstěhoval? To jsou moje věci, ty vole, hej, to jsou tvoje? Jsou moje, kámo. Tady tu už tu byl před náma, ty vole. Ukaž to, ty vole, co to je? Já jsem vás čum.
Já jsem vás nezval, vole, ať jdete pro zkumu, já jsem vás pozval domů, vole. Tak to je jiná. Počkej, já se tě, kámo, natočím, ať mám důkaz pro policii. Právo, to bych podklouzlo. Kámo, já se tě natočím, ať mám důkaz pro policii. Ukaž. Ukaž, kámo, ze předu, jak vypadáš, ať se tě nemusí fotit na tý služebně. Ne, jde ty taky, ukáž, vole, jak vypadáš ze předu. No ale, tady někdo má bundu, Meissner. Ty vole, Meissner. Ne, Meissner je frér, já ho mám rád, ty vole. Fandím mu. Kluci, jste mě tady jak trochu nechali, jakoby. Dej mi to světlo, kámo. Co tady? Ty kule, to je kámo. OK, lidi, jsme na druhé straně. Pojďte se na to, mám rukavice, abych neměl alibi, aby to všechno bylo dneska na kluky. Já už si další průser dovolit nemůžu, o tým majitelce stačilo. Lidi, pojďte se na ten obrovský komplex, tak půjdeme dovnitř, tyjo, takže máte se na co těšit. Snad se něco stane, minimálně ten feťák, jak jsem říkal. Ty krávo. Wow. Jsem vždycky na tady to koukal a vždycky jsem byl malej, ale jsem třeba kolem tady toho autobuse, tak jsem vždycky myslel, že to je, kámo, nějaký aquapark. Jo, lidi, nejspíš jsme našli. Kámo, tak já myslím, že mi posvíčí. To není naštěstí, kámo. Dnes to vidíte. Oh. Kámo, tady jsou úplně fresh stopy, ty vole. Kámo, lidi, našli jsme vstup přímo před námi. Tak jo, lidi, jsme přímo před vchodem a jakož jsme slyšeli nějaký rachot, tak nevíme, co dál. Kámo, mám to na videu, když tak, takže tak, jestli tomu fakt nebudete věřit, tak no, já se běžte kouknout, protože to fakt trail. Do popisu, tam kluci jaký natáčí, ty možná to budou mít víc materiálu, každopádně, já jsem se netáhl, kámo, přes co upravu jen tak, ale... Už jdem dovnitř? Jdem dovnitř, ještě. Půjdem tu. Tak jo, lidi, přežili jsme to, jsme venku a jenom poslední vlastně obchůzka kolem ty továrny a pak už to asi balíme. Ale záběry máme super, ty vole. Jdeme se pojat. Tady to se prej... To se prej dávalo uhlí nebo co, že když se topilo, tak je to prej, se tam topilo uhlím tady, říkalo. Skurvala, analyzátor! Akorát nemám knírek. Kámo, čum na tu oblohu, nechápu. Lidi, ale nějaká známka života tady přece jenom je. Sice jsme někoho nepotkali, žádnýho vandala, žádnýho feťáka, ale pojďte se tady na zem. Je tady vidět, že si tady někdo vařil na ohni a jsme takový dvě malý kolejnici, když se pojáte. A nejspíš, že to měl nějaký hrnec, ale vedle toho, to nevím, to je umyvadlo, no. Co jste říkal, Davide, že to nesundám? Že to nesundá, že je plechová, kámo. Okej, nechce to na mě, lidi, nechce to na mě. Ještě jednou, Davide, můžeš tu větu zopakovat? David má extrémně těžký podmínky přelíst tenhle plot. Tak jo, lidi, to bylo celý video a doufám, že se vám to líbilo. Už nemůžu ani pořádně mluvit, trochu mě zmrzla držka. Ale viděli jste to z uvnitří továrny, viděli jste, že jsem natáčel RM Movie klip, Shit Videos, nebo jak se jmenuje. Všechny tyhle klipy se točily vevnitř. A bylo to zajímavý, akorát nikdo na nás nenaběh, každopádně když jste potřebovali nějakou denní dávku adrenalinu, pojďte se do popisu, tam je poslední video, kdy jsme lezli do baráku a týpek na nás běh s pistolí. Určitě se koukněte do popisu, i protože kluci tam mají jejich videa z dneška, mají to taky natočený trochu jinak, že jo, tady za bránou a... Díky, že jste mě tu nechali, kluci. Můžeme, kámo, lidem říct... Já jsem si všiml, že jsi furt tam a my jsme tady, tak... Davide, dám. Nečekej, já jsem chtěl vyhlásit soutěž. Tak já mám takový nápad, že bychom vyhlásili soutěž, kdo přespí jeden den tam vevnitř. Všichni. Vokilo. Jo, na jaká mám vokilo, protože všichni tam půjde. Lidi, dejte u toho videa co nejvíc lajků to půjde, protože jestli to bude fakt dost a Davida to vyhodí ze židle, tak v nějakých z takovýchhle těch budov zkusíme přespat a natočit takový timelapse ze spánku. To bude třeba jak David prostě chrápe, jak na něj skáče feťák, jak týpek prostě ho tam řeže pilou a tak, takže by to mohlo být kurva zajímavý. My se uvidíme příště videa, nic hezky a zatím čau!